ulicích New Yorku je k dostání silná halucinogenní droga, která má podobné účinky. Jmenuje se ketamin a jde o velmi populární drogu používanou na zdejších diskotékách. Po jejím požití mají tanečníci pocit, že se vznášejí nad svým tělem. Když si vezmu ketamin, tak se dostanu do virtuální reality a existuji mimo svoje tělo. Začnete v té chvíli mít pocit, že se vám zvětšuje mozek a přestáváte cítit tělo. Veškeré moje vědomí udělá takhle. Opustí mozek a je pryč. Šňupnutí trošky bílého prášku vykoná na tanečním parketu za chvíli své. Máte pocit, že měříte 4 metry. A díváte se na všechny z výšky, dokonce vidíte i sebe samotné. Ketamin byl v 60. letech vyvinut jako anestetikum pro lékařské účely. Vzhledem k jeho halucinogenním vlastnostem jej ale lékaři nemohli používat. Nyní patří k zakázaným látkám, v některých tanečních klubech je ale díky svým schopnostem navodit divoký trip velice populární. Účinky ketaminu na mozek studuje už dlouho psychiatr Carl Janssen. Domnívá se, že jeho poznatky pomohou vysvětlit podstatu zážitku blízkosti smrti. Na klín zaslechla jsem cinkot hrníčků na čaj. Pamatuji si, jak jsem si říkala, že si manžel s dětmi dává zrovna čaj. A najednou bylo to, jako kdyby někdo otočil vypínačem a já se najednou ocitla někde úplně jinde. Vylétla jsem ze své hlavy jako nějaký expresní vlak. Moje postel, pokoj, dům, všechno najednou bylo pryč. Joy se vznesla vzhůru do tmavomodré oblohy a letěla dál do vesmíru. Cítila jsem se nádherně, jako bych byla nějaký pták, který letí do nekonečna. Pamatuji si, jak jsem byla zvědavá, jestli se někde objeví taková ta stříbrná šňůra, o které se mluví. Zmínka o stříbrné šňůře se při zážitcích blízkosti smrti objevuje velice často. Má zřejmě symbolizovat pupeční šňůru, která spojuje duši s tělem. Tato šňůra fungovala jako guma, která přitáhla Joy zase zpátky k jejímu tělu. Něco mi pořád říkalo, že tam nemůžu zůstat, že se musím vrátit domů. Připadalo mi to, jako by mě ta šňůra zase přitáhla zpátky. Najednou jsem byla znovu ve svém těle a seděla jsem v posteli. Pamatuji si, jak jsem si říkala, jak to bylo nádherné. Co bylo příčinou jejího podivného zážitku, dnes už asi nezjistíme. K podobným výletům většinou dochází v těžkých stresových situacích, kdy se mysl už nedokáže soustředit na vnější svět a obrací se k vlastní obrazotvornosti. Ve skutečnosti veškerou realitu vytváří z počitků až náš mozek. Z toho musíme vycházet. Podobá se to pohledu z okna. Když je venku slunečno a uvnitř tma, tak všechno venku vidíme krásně a odraz toho, co je uvnitř, skoro nevidíme. Když je ale noc, tak venku skoro nic vidět není. Za to uvnitř je světlo, proto v okně vidíme především odraz toho, co se děje v pokoji. K něčemu podobnému dochází při zážitku blízkosti smrti. Oči máte zavřené, všechny vaše smysly jsou zablokované, takže nemůžete vnímat vnější svět. To, co probíhá uvnitř vašeho mozku, je náhle mnohem živější. Jste v tu chvíli přesvědčen, že to nemůže být žádná halucinace, že se jedná o skutečnost, protože tak ji i cítíte. Je ale v skutku tento neobyčejný zážitek jen výplodem naší fantazie? My všichni máme v podstatě stejné uspořádání mozku. Proto je to, co se v něm děje, v zásadě u všech stejné. Podle teorie doktora Siegla je mozek naprogramován tak, aby nás chránil před hrůzami umírání. Jakmile začneme umírat, mozek začne vytvářet iluzi vznášení se nebo letu v prostoru. Tato iluze vzniká v důsledku vyplavení určitých chemikálií, jako jsou například endorfíny, které způsobují euforii. Proto se cítíme dobře. Jedná se zřejmě o způsob, kterým nás příroda chrání před smrtelnými mukami.
Tento mechanismus chrání člověka před psychickým utrpením. Setkáváme se s ním například velice často ve válce. Váleční veteráni vyprávějí mnohdy o tom, jak se po zranění vznášeli nad bitevním polem, jak se z výšky dívali na zdravotníky, kteří ošetřovali jejich tělo, aniž by cítili jakoukoliv bolest. Něco podobného popisují i lidé, kteří byli vězněni třeba z politických důvodů. Měli zavázané oči, svázané ruce a roubík v puse. Drželi je v nějaké tmavé místnosti v neustálém strachu, že je zastřelí. A oni opustili místnost, ve které byli uvězněni, chvíli se vznášeli na... Na vojenské letecké základně ve Warminsteru v Pensylvánii jsou piloti vystavováni extrémnímu přetížení, aby se zjistilo, jak budou zvládat manévry s nejmodernějšími bojovými letouny. Check stop the run button, flight director. Okay, Doug, you ready to go? I'm ready. Okay, run will begin on my mark. 3, 2, 1, mark. V této ohromné centrifuze na ně působí přetížení až 10G, to znamená desetinásobek zemské přitažlivosti. Je to tvrdá zkouška i pro nejodolnější piloty. Při stupňování přetížení dochází nakonec k tomu, že omdlí. Vojenský lékař James Winery vede tyto výzkumy už několik let. Při velkém přetížení dochází ke ztrátě vědomí. Během 80. a 90. let jsme v důsledku tohoto jevu ztratili velký počet pilotů a bojových letounů. Když pilot omdlí, ztratí kontrolu nad letadlem a společně s ním se potom zřítí. Velká gravitační síla odkrví pilotův mozek. Ten nedostává potřebné množství kyslíku a přestává fungovat. Když pilot provádí bojový manévr, při kterém dochází k velkému přetížení působícímu ve směru od hlavy k nohám, tak se mozek odkrví. Pokud tato situace trvá příliš dlouho, dojde ke ztrátě vědomí. Záběry pilota Roba McConla zachycují okamžik ztráty vědomí. Sledoval jsem na obrazovce letadlo letící přede mnou. Jednu chvíli jsme letěli ve stejné úrovni a v ten okamžik prudce zatočilo doleva. Když jsem ho následoval, tak vzniklo přetížení skoro 10G. Najednou jsem se z ničeho nic ocitl v zábavním parku. Pamatuju si, jak jsem cítil vůni bonbónů proti kašli a procházel kolem jednotlivých atrakcí. Potom se zvuk kolotočů, který byl ze začátku příjemný, rychle změnil ve velice agresivní bzučivý zvuk. V té chvíli jsem si uvědomil, že jsem zase v centrifuze a že to bzučí signalizační zařízení. Tak jsem ho vypnul. Přestože záběry vypadají hrozivě, pilot se v takové chvíli cítí velice příjemně. Jeho pocity se v mnohem podobají zážitku blízkosti smrti. Při ztrátě vědomí se téměř vždy objevuje zužování zorného pole, při kterém vidíte přímo před sebou jeden zářivý světelný bod. Dalším druhem pocitu je létání a snové fantazie, ve kterých pilot nechce být vyrušován. Po nich nastává období návratu vědomí, kdy je pilot chvíli zmatený a dezorientovaný, až se vrátí k plnému vědomí. Tyto pocity nejsou charakteristické jen pro zážitek blízkosti smrti, ale i pro zvláštní stav mozku, kterému říkáme disinhibice. V 1571 se v zapadlé španělské vesničce Neomés usídlil vpravdě mimořádný jev. Ta záhada pronásledovala Marii Gomézovou víc jak 3 desetiletí.
Ten den jsem při vaření uviděla na podlaze obličej. Protože jsem tehdy měla horečku, říkala jsem si, že ten divný obličej jsem viděla kvůli ní. Nebrala jsem to vůbec vážně. Ale Marínou horečkou to nebylo. Po několika dnech se ten obličej vrátil. Ať jsem stála kdekoliv, ten obličej se na mě díval. Skoro jako kdyby pohyboval očima. Na upozornění tisku se tam začala z celého světa slétat hejna zvědavců, ale i vědců. Výzkumy ukázaly, že Mariin dům stojí na bývalém hřbitově. A přímo pod místem, kde se zjevoval ten obličej, byly objeveny lidské pozůstatky. Když pak zas podlahu položili, objevily se na ní ještě další obličeje. Nikdo to neuměl vysvětlit. Byli tady dokonce vědátoři až z Madridu. 10 dní to tady prohledávali těmi svými přístroji a snažili se něco najít. Než odjeli, tak jsem se jich zeptala, jestli mi můžou říct, co tady objevili. Řekli mi, že tady nikdo nemůže objevit pravdu. Že se do smrti nedozvíme, co to bylo. Nevím, co to mohlo být, ale každopádně je to záhada. Ty obličeje byly různé. Některé byly bledé, matné, jiné jasné, některé vypadaly velice povědomně. Kdo nebo co bylo jejich původcem? Sousedé mluvili o mladíkovi, který bydlel ve vesnici a byl šikovný malíř, ale nebylo zjištěno, že by s tím měl něco společného. Pedro Amorós Sogrob je parapsycholog, který se zabýval zkoumáním toho případu. Během toho výzkumu nabyl přesvědčení, že mezi tou ženou a tím jevem existovala vazba. Víme, že bez Marie se ty obličeje neobjevují. A taky víme, že kdykoliv Maria odejde z domu, ty obličeje vyblednou, zmizí. A víme rovněž, že když Maria není v dobrém psychickém stavu, je-li smutná či unavená, ty obličeje ztrácejí na intenzitě. Ty obličeje prodělávají podobný proces jako snímky ve fotografické vývojce, ale nebyly nalezeny žádné stopy po chemikáliích či barvivech. Jen Bůh ví, proč se mi ty obličeje zjevují. Protože mnoho jiných domů má stejnou betonovou podlahu, jako mám já, ale nikde jinde se to nestalo. Jenom tady u mě. Ty obličeje obvykle prodělávají podivnou proměnu, jako molekulární útvary na tmavých částech té betonové podlahy. Napřed se objevují čáry, ze kterých pak vzniká podoba obličeje. Maria Gómezová zemřela v únoru 2004 ve věku 85 let. Její víra v ty obličeje nikdy nevyprchala. Těsně před smrtí řekla: chtěla bych, aby odešli se mnou, když mě tak dlouho provázeli životem. Proto bych ráda byla v jejich společnosti i na onom světě, aby lidi viděli, že to nebyl podvod. Že to, co se tady dělo, byla pravda. Očekávalo se, že po její smrti ty obličeje zmizí. Ale stalo se něco ještě podivnějšího. Vynořili se na podlaze sousedního domu, kde se Maria narodila. Byla to třešinka na jejím příběhu. Jsou-li poltergeisti, duchové a přízraky skuteční, existují-li opravdu, pak vyvolávají revoluci v našem pohledu na svět. Stovky let vědeckého myšlení přijdou vniveč jako mylné.